Já nevím, no, jako asi mám farbe to stáhni. Tam, na medu, au, hlava. Na medu, no. Běží do kina, do kina jde, už tam je. Tam ti vejde. Oh. Ne, ona mi šumí. Vysvětlíš mi to, já vůbec neviděl. Bylo zajímavý, no. Ten jeden tam proběhne s těch devítkou. A vem, jo, prostě si rešne. Jen tak. Mám peníze vůbec na to, že vyhráváme docela. A to je vždycky tak jedna ve jedna, to zůstává, víš. Bravo. To jich je pět, kdybys možná si to šel defuznout, ty vole, tak jako v klidu, to ty vole. To asi ne, hele. A co to? Cože? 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 Tohle je halu. Ty piče. Ach jo. Já mám chuť, já jsem zbraň. Tady máte zbraň. Víš ty vole, strejda fuk sporadně.